furt někdy už nám robte. Krásný dobrý večer, jsou tady další zprávy z tisku. Studenti promítali své filmy v kině Art. Tisíce lidí dostali podvodný e-mail. Týmy Masarykovy univerzity a VUT se utkali ve florbalu. Dlužíte nám peníze, ale pohledávku za vás uhradíme v plné výši. Takový e-mail dorazil tisícům lidí po celém kraji. V příloze mailu byl nebezpečný virus, který po otevření napadl počítač. Více informací má redaktorka Iva Kubánková. Ivo, kdo tyto e-maily rozesílá? Dobrý večer. Kdo nebezpečné e-maily Jihomoravanům posílá, dosud není jasné. Podepsaný je pod ním údajný vedoucí oddělení vymáhání pohledávek. Jména a telefonní čísla jsou však falešná. Nejde přitom o dlužnou částku, ale o vir, který je v mailu ukrytý. Policisté tedy vyzývají, ať lidé v žádném případě podobnou podezřelou poštu nerozklikávají. Zpěvačku Ivetu Bartošovou srazil dnes dopoledne vlak. Pravděpodobně spáchala sebevraždu. Nešťastná událost se stala u železničního přejezdu v Uhřiněvsi. Mluvčí pražské policie Andrea Zoulová uvedla, že zranění nebyla slučitelná se životem. Smrt Bartošové potvrdil její manžel Josef Richtář. Z její sebevraždy viní bulvární média. Přejdeme k dalším zprávám. Vidět svou tvorbu na velkém plátně mohli mladí tvůrci o víkendu v kině Art. První ročník festivalu amatérských a nezávislých filmů The Dark Room pořádali studenti audiovizuálních kurzů Masarykovy univerzity. Předali také cenu za nejlepší snímek. O víkendu studenti Masarykovy univerzity pořádali první ročník filmového festivalu The Dark Room. Na dva dny program Kina Art zaplnili studentské a nezávislé filmy z Česka i Slovenska. Ve dvou sálech měli diváci možnost zhlédnout tvorbu absolventů filmových škol, ale i nadšených amatérů a s přítomnými režiséry následně diskutovat. Relativně málo lidí. Čekala jsem, že to zajme větší spektrum, nebo že i samotné studenty, že když tam byly třeba nějaké filmy od studentů, tak jsem předpokládala, že tam přijdou jejich autoři. Festival pořádali studenti audiovizuálních kurzů Fakulty sociálních studií pod pedagogickým vedením Rodriga Moralese. Smysl festivalu je, aby studenti, naši studenti, především v Fakulty sociálních studií a studenti brněnští, měli příležitost vidět svoje filmy na velkém plátně, tak aby se uměli představovat, co to vlastně obnáší, jako setkat se s tím publikem a vidět, jak to vypadá jinak než na počítači, na laptopu. Vrcholem dvoudenního promítání dokumentárních, hraných i animovaných filmů bylo vyhlášení ceny za nejlepší snímek. Tu získal dokument Žena z minulosti režisérů Evy Bardán a Lukáše Terena. Mně se nejvíce líbí vždycky originalita, protože kvalitu potom zvládnou ti profesionálové všichni, ale ta originalita je hlavní. Nechyběla ani afterparty, která trvala do brzkých hraních hodin. Pro TV Stisk Adela Lišková, Daniela Pamoničová a Iva Kubánková. Víkend plný sportu zažili dospělí i děti v prostorách Fakulty sportovních studií. Návštěvníci si měli možnost vyzkoušet netradiční disciplíny, jako je lukostřelba, sebeobrana, spinning či cvičení rovnováhy. Akce se konala v rámci oslav 95. výročí univerzity. Čistíte si správně zuby? To jste mohli zjistit na náměstí Svobody, kde studenti zubního lékařství kolem jdoucím radili, jak správně pečovat o svůj chrup a předcházet zubnímu kazu. Akce nesla název Ve zdravém Brně zdravý zub. Správně čistit zuby a jak předcházet zubnímu kazu, to učili studenti zubního lékařství v Brně. Na náměstí Svobody si Brňané v rámci akce Ve zdravém Brně zdravý zub mohli vyzkoušet správnou ústní hygienu a dozvědět se, jak důležité je pečovat o svůj chrup. My tady říkáme lidem o správné ústní hygieně, jaký by měli používat kartáček, jakou by měli používat techniku. Naučíme je to tady, když vlastně někdo se o to hodně zajímá a snaží se, tak mu potom dáme i kartáček, můžeme mu nabarvit zuby, aby věděl, kde má hodně plaku, kde si dobře čistí ty zuby, kde špatně. On si vezme kartáček, dáme mu zrcátko a on vlastně si vyčistí ty zuby tím naším kartáčkem a dozví se vlastně, jak by si měl teda správně čistit ty zuby. Vůbec na ty zuby nemusíte tlačit, jde o to, abyste si nepoškodili dáseň. A tak toto obídete, úplně malé jemné kružky za posledním zubom, netreba zabudnout, a z vnútornej strany to isté. Takže ideální kartáček by měl mít rovně zastřešený štětinky, měl by mít malou pracovní hlavici, měl by mít co nejhustší ty štětinky, co nejjemnější a
co nejvíc jich by mělo být. Děkuji. Tak dostal jsem kartáček, což jsem super ráda, ale já jsem to většinou totiž dělala jenom takhle a nedělala jsem ty kružní pohyby, takže to mě hodně pomohlo. Dozvěděla jsem se, jak často mám měnit kartáček, což jsem jakoby věděla, ale dozvěděla jsem se hlavně, jak dlouho ty zuby mám čistit. Pro TV Stisk Michála Zahnášová a Daniela Pavoničová. Sportem ku zdraví anebo aspoň k pořádné zábavě. Včera se totiž uskutečnil florbalový souboj univerzit. Letošní ročník se opět vydařil. Navzdory tomu, že pro Masarykovu univerzitu neskončil vítězstvím, všichni diváci se těšili skvělé podívané a zakřičeli si z plných plic. Studenti Masarykovy univerzity a Vysokého učení technického spolu od jakživa rádi zápasí. K tradičnímu hokejovému zápasu se už druhým rokem přidal souboj ve florbalu. Florbalové klání rozbouřilo městskou halu Vodova. Studenti oblékli univerzitní barvy, chopili se fandícího náčiní a užili si krasojízdu ligových hráčů. Jsou skvělý, ale mohli by to dorovnat. Určitě. To dorovnat, a jo, daj to, protože jsou borci a Mendrek je boží. A jak typujete teda výsledný skóre zápasu? No, 4-3 pro nás. Určitě. Což ještě jednou? Výsledný výsledek. To bude prostě 5-3 bez stáně. Diváci se dočkali celkem 11 gólů. Skóre otevřel hráč Masarykovy univerzity Martin Koutný. Navzdory velmi vyrovnanému zápasu se vítězství nakonec těšilo mužstvo VUT s konečným výsledkem 6-5. Měli jsme spoustu šancí ve třetí třetině, který jsme neproměnili. Kluci tady měli v posledních dvou minutách obrovský tlak a netrefili branku. Škoda, no. Jak se to dokázali otočit? Tak hlavně bojovností a proti srdíčkem a srdíčkem měl jasně lepší mužstvo. Ale my jsme to dokázali vybojovat prostě celý zápas. Triumf na straně červených spečetil Vít Mlejnek. Na druhou stranu Masarykova univerzita se pyšnila mnohem bouřlivější fanouškovskou základnou. Pro televizi Stisk Iva Kubánková a Michála Zahnášová. To je ze zpráv Stisku pro dnešek vše. U dalšího vydání se těším na viděnou.